Studenti plzeňských gymnázií se připravují na expedici do Himaláje. Oblast Malého Tibetu chtějí zdolat spolu s několika handicapovanými. Na náročnou výpravu teď trénují v oblasti Českého lesa. Spolu s nimi se chystá do hor i vozíčkář Jan Krauskopf, účastník benefičního dílu pořadu Stardance. Teď se dostaneme tady přes ten potok a za tím potokem, až přijdeme na ten palouček, tak tam byste si měli rozdělat stany. Zatím je to jen příprava uprostřed Českého lesa nedaleko hranic s Německem. V srpnu si ale všechno vyzkouší na ostro. Navíc se budou muset studenti z Plzně spolehnout v Himalájích sami na sebe. Musí ovládat třeba techniku, kterou si sebou ponesou, povezou. Musí umět zvládat jednotlivé role v týmu, aby si byli nápomocní tak, jak ten tým bude potřebovat. Na expedici No Limits se vydává i několik vozíčkářů. Spolu s Janem Krauskopfem, který se zúčastnil benefičního natáčení pořadu Stardance, podobná cesta ho nečeká poprvé. Na vozíku jsem se dostal do nějakých vejšek, byl jsem se podívat na Dachsteinu, na Krippnsteinu v Alpách v létě, kdy to je teda jako super. Přesto se v terénu bude muset spolehnout na celý tým. S vozíkem na laně budou muset studenti překonávat nejen několika kilometrové trasy, ale třeba i vodní toky. Pro některé studenty to nebude první zkušenost. Vojtěch Kolář už má za sebou podobnou expedici do Arménie. Arménie je hodně teplá země, takže i na těch horách se vlastně dalo chodit v triku, což teď oproti těm Himalajím bude jako asi ten největší rozdíl. Z náročné cesty chtějí studenti pořídit krátký film. Ten má navázat na úspěch expedice na Jiry 2014. Zdeněk Mlnářík, Česká televize, Plzeňský kraj.